Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na kanále Bez Komprese Gaming. Tentokrát se podíváme na hru The Bridge, což je logická, krásná hra s pěknými zvukovými efekty, které doufám slyšíte. A natáčím ji mimo jiné, protože bych vám chtěl doporučit hru, která je fajn a je dokonce zadarmo, takže si můžete do 21. března letošního roku stáhnout na Epiku, tím prosím nedělám reklamu. A pokud to nestihnete, tak určitě dole v popisku najdete nějakou slevu po nějakou pěknou cenu. Tak jdeme na to. O co se jedná? No, to uvidíte sami. Začínáme od začátku. První kapitola. Já už teda jsem něco vyzkoušel dřív. Teď se k té hře vracím, protože už mám další dobu. Ale říkal jsem si, bylo pěkně vám ji ukázat, protože mi tenkrát hodně zaujalo. A je to o tom, že prostě musíte najít cestu, jak se dostat tady k těm dveřím. A řeknete si, hned ty dveře jsou nahoře, ne? Jak se tam asi dostanu? No, je to úplně jednoduchý. Teda, ty první levely. Jdete. No tady vidíte, kde jsem byl. Tady levo. Prostě jdete, těpete. No ale jak se vyskočím nahoru? No, kromě vás, do kterým se hejbete, tak máte možnost šipku doleva a šipku doprava měnit perspektivu. Neboli, já teď otočím gravitaci, skočím sem, propadnu tady do díru a teda takhle nechám frajer sjet. Pořád ještě, už tam budu. Teda. No. A dojdete, kam potřebujete. Ještě by to chtěl zmáčknout dvojitý. A máme první let za sebou, dobrý, ne? Pohoda. Jdeme dál. Tady už to postupuje. Tady potřebujeme klíček, abychom si mohli odemknout dveře. A myslím si, hej, že tady ta knížka se může přesunout. My teď spadneme dolů, chytíme si klíček, zase to otočíme, budeme to muset otočit úplně, aby ta knížka spadla dolů. A jsme tam. Teda, super, ne? Dobrý. The Menis. Menis? Nevím, co je Menis. Ale tam je nějaká koule. Co ta koule dělá, sakra? Tam já si můžu rozmáčknout, co? Tak si to otočíme. Doufám, že se vám z toho nebudu motat hlava, protože mě se z toho občas hlava motá. Já si myslím, že musím mít. Hej. OK. Takže koule se dotknout nesmíme. A je tady pěkný to, že když držíte mezerník, vrátíte se v čase. A můžete se dostat nikam jinam. Tak si to vyměníme s koulí, ne? Takhle pěkně. Co? Koule předtím spadla tam, to teď spadne dolů tam, kde byly původně. Si to trochu naklopíme, ať tam slejdeme určitě. A teda? Jsme tam? Courtyard. Mhm. Takhle ze začátku tohle by jsou docela fajn. Celé jednoduchý. Co se tohle za kouli? A ten klíč. Řekl jsem, že to bylo jednoduchý. Možná kdysi. Teď si to musíme trochu nasměrovat. Propadli jsme se hodně hluboko a nevím, jestli ta koule se otočí dostatečně daleko. Jep. Co ten klíč? Dosáhnu. Nejde v té hře skákat, takže na ten klíč nedosáhnu. To znamená, to musím ještě otočit víc, abych se tam došel pro klíč. Mám klíč. To je super. Pacha na kouli. Já jsem jim podat rychlejší než koule. Teď to přijde. Hele, netrfí mi takhle ta koule, že ne? Ale by mohla vypadnout úplně ven, no.
třeba takhle. A zůstane tam nebo ne? Nezůstane, ale to by nás nemělo ohrozit. Krása. Tak, nádhera. Je to krásná logická hra, kde se postupně dostanete k tomu, že přemýšlíte jakoby nad tím prostorem úplně jinak, nad tou gravitací. A trochu se bojím, že tohle nebude vůbec žádná sranda, když to vidím. To chce dva klíče. Tak tady to chce dva klíče. A já jsem úplně ztracený. Nespadneme sem. Je jasný, protože ten klíč můžu odletět. Takže to úplně nechcem teda. A přes ty železa se nedá chodit? No, ale tady... se dostanu kam? Vůbec nikam. Takhle jsem zakrát otočil klíče. Úplně někam do řeďky. Aha. Okay. Já když si to otočím až takhle, možná spadnu dobře sem na tu hranu. Nespadnu. A když budu točit dál, tak mi vyletí klíče. To nebyl dobrý tah. Jdeme úplně zpátky. Držíme mezerník, úplně celý se to vrátí. Podíváme se, v jakém stavu byli na začátku. Ne, tady jsme se nepomal vůbec nikam. Spíš naopak. A klíče jsou na půl cesty ven. Já když půjdu takhle, tak půjdu ven. Když to zkusím, takže... takhle tam takhle odsunu. Takže musím zase zatočit úplně rovnitř. To je co nejvíc, to bude. Já se odsaď asi nějak nedostanu, ale jinak. Teď jsem zatočil úplně, co to šlo. Takhle už asi nikam dál nepochopuje popojedou, ne? Hele, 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 bacha. Jeden klíč mi přijede. Tak si po něj jdem. Jo takhle, já se nemám dostat vůbec nikam. Ty klíče musím točit jenom ke mně. Jasně, takže já budu jenom točit perspektivu, otáčet tak, abych to měl ideálně. Já teď potřebuji, aby ten klíč nepropadl ven. Tak to zkusím rychle. Ups. OK, tak máme jeden. Jak uděláme tenhle klíč? Dostanu já se tam někudy. Já bych potřeboval asi skočit. To nebude bez žádná sranda. V podstatě se nedostalo. No nic, dámy a pánové. Pokud jste hledali tenhle level, můžete mi napsat jak, nebo poslat nějaký návod, klidně to natočte. A já si myslím, že to by pro dnešek stačilo, ne? Nebo? Co? Ještě se budeme točit? Protože ten klíč prostě pojede vždycky úplně jako... špatně než chci. A když se otočím takhle, je to sice fajn. Ještě malinko. Ještě malinko. Je, tak to jsem zase spad. Tak jsem se dopadl. Chtěl by to nějaký další směr, kam se můžu otočit.
Ne. Ne. Takhle ne. Ne. No nic. Takhle bych to ukončil. Nechme to otevřený. Pokud najdete řešení, klidně mi ho pošlete. Nemůžu jsem to jednou dál, protože jsem si se dostal dál, ale vůbec nevím, jak to. Netuším. Myslím, že to žijem tam a tam. Třeba něco přijdete. Díky moc, mějte se krásně a shodu dalšího videa. Čau.